Dámy a pánové, našimi dalšími hosty jsou Lucie Pechínková a Barbora Krčmová. Dobrý večer, milé dámy. Dobrý večer. Já bych vám rád představil obě dámy jako velmi úspěšné v podcastu. Dokonce vyhráli jako nejúspěšnější podcast v roce 2021 a 2022. Protože děláte podcast, který se jmenuje... Opravdové zločiny. Opravdové zločiny. A to je zajímavý, jak to lidi zajímá, ale... To mě tak nepřekvapuje, že zločiny lidi zajímají, mě taky často zajímají, ale co mě zaujalo, že zajímají často hodně ženy a dokonce i zločinci zajímají hodně ženy. No, to máte pravdu. A my jsme nad tím několikrát špekulovali, protože naše posluchačky jsou většinou ženy. Hlavně ženy. No, a já jsem se jednou načapala v momentě, kdy Lucka vyprávěla nějaký příběh a říkala mi život toho člověka. Jak žil, s kým žil, s kým manželku podváděl. A načapala jsem se, jak mě to strašně baví. A myslím si, že to je ta touha těch žen po tom, jaký život oni vedou. A jsme prostě drbny. Pojďme si to říct na rovinu, máme rádi senzace. Tak si myslím, že taková špetka romantiku. Toho tam je. Romantiku taky, to tam všecko je. A hlavně máme možná potom ještě taky jako falešný pocit, že jsme jako připravený, když by se nám něco jako stalo. Nás už se překvapí. Kdyby nás někdo jako přepad, tak už tak, máme jako přípravu. Vy s ohledem na ty vědomosti z těch zločinů, který děláte na tom podcastu, no tak vy jste v tom zločinu každý týden, že jo? Ano. Ale vlastně musíte čerpat i z těch světových zločinů, protože tady toho je málo. Jako z hlediska toho, že to je malá země, ne? No divil byste se, kolik toho je. Teď prej přibylo nějak, to je pro vás dobrý, to že jo? Covid byl pozitivní pro nás v tomhle smyslu. Covid, jo. Přibylo zločinnosti. Jak ty lidi byli pozavíraný doma, bylo to náročnější na nervový systém. Jo, a to se projevovalo. Čili vy to vlastně vítáte, když se zvětší kriminalita, tak vy máte větší jaksi obsah. Zní to blbě, ale jo. A koukal jsem, ale vy s tím normálně jedete a máte to jako představení, taky to tam čtete těm lidem ty zločiny a oni nadšeně si na to koupí lístky, že jo? V podstatě jo, no. Přidáme tam teda něco navíc, aby to nebylo jenom povídání u stolu. A co tam přidáte? Třeba dáváme různé aktuality, nějaký vtipné věci, co se stalo v zahraničí a tak, nebo máme nějakou interakci s těma divákama, kvízy. Že tančíte během zločinů? Třeba no, na klíně někomu, když hodně tleskáte. Hvězdy metáme a tak. Ale vy jste předtím obě dělali v rádiu, ne? Ano. Ano. A vtedy? Na Evropě 2. Na Evropě 2. My jsme stejný barák. My jsme to stejný barák, jo? Já jsem vám minulý týden musela uvolnit parkovací místo. Ne. Pan vrátný mě vyhodil, že přijde pan Kraus a nevejde se do garáže, tak jsem vám musela uvolnit místo. Pozor, já jsem se nejdřív dojímal, jak se o mě starají. Protože všem říkají, že tam nesně, že přijede Kraus, ale to není, pak jsem si to zjistil, že to vůbec není kvůli mě. To je proto, že já mám tak široký auto, že se tam další dvě nevejdou. A oni z toho mají hrůzu, tak se o mě starají, abych parkoval venku. Máte tam svůj kužel a nesmíme tam parkovat. No, ale tam nejde o mě, tam jde o to, že mám nevhodně široký auto. To vám doporučuji, široký auto. No, můžeme vám dát dárky, my sám no, to budete dárky, hodný, ještě, aby jsme to tady nedrželi. Takhle knihy. A tady máme náš merch a přinesli jsme i pro vaši ženu. Ano, Tohle tričko je pro vás. Aha. Po pitvě každý generál. A tady máte pro vaši ženu s Krstem Valentým. Kdyby se třeba pohádali, tak aby vám dala najevo svůj názor. Spi s kým chceš, já mám svých starostí dost. Tak ono je vidět, že v rámci toho vašeho života v tom zločinu jste takový ocelený, že zase nějaká maličkost vás nevyhodí, že jo, nebo nerozhodí. Ale vy jste se poznali teda v rádiu a pak jste se domluvili, že tohle budete dělat spolu, nebo jak jste na to přišli? Ono se to venku taky dělá, že jo? No, my jsme... Takhle, vzniklo to tak, že já jsem poslouchala zahraniční podcasty, protože třeba Amerika je v tomhle hodně napřed. Jo. A u nás ještě to bylo ještě před covidem, podcasty moc jako nefungovaly. Ano, ano. A my s Barčou máme společný zájem jako krimi, detektivky, horory a tak. A narazila jsem právě na americké podcasty a říkám, Barče, to by mě strašně zajímalo a bavilo by mě to jako dělat, protože doma, když to furt vyprávíte, ono to nikoho pak nezajímá po nějaký době už. No tak, odejď, no. Taky je to taková tíseň.
určitá. No, je to dneska takový ti řeknu pár zajímavých vražd. No, přesně. Takže jsem si říkala, pojďme to vyprávět někomu, koho by to jako zajímalo. A ani jsme to nedělali s cílem, jako že bychom chtěli být nějak jako slavný nebo tak, ale asi zafungovala ta chemie a možná to bylo v dobrou dobu. A tak si to žije svým životem, no. To tak bývá. Myslím, že to musí mít určitý dopad i na ten partnerský život, ne? No já musím říct, že má to dopad, ale v dobrém slova smyslu, protože můj partner, kdykoliv sednu do auta, tak tam jedou zahraniční podcasty, doma sleduje výslechy, takže ten kluk mi je paradoxně jako kruce a podle mě ještě víc zapalený jak já, takže... No co vás možná tak bojí, že pro vás rád pracuje. Že my si notujeme spíš doma o tom, jo. Kdo co. No. A vy to máte podobně? No, o tom, u nás to došlo tak daleko, že můj muž už v podstatě je součást týmu a stříhá nám videa a dělá nám řidiče a tour manažera a všechno, takže... Pak oba jsou v takových podřízených pozicích, což vám vyhovuje, že pracují pro vás v podstatě, ale ne, tak je to zajímavý a oni na to mají psychologové řadu vysvětlení, proč ženy inklinují k těm zločincům, ale tak vy podle toho průzkumu máte zjištěno, že hlavní posluchačky jsou... ženy, jo? 80% posluchačů našich jsou ženy. Jsou ženy. Mm-hmm. A v jaký věkový kategorii? 12 až... 80. Třeba no. Jo. Musíme se přiznat, že nám trošku zatrnulo, když jsme zjistili, když nám napsala první slečna, který bylo 12 let, že nás jako poslouchá a říkali jsme si, tyjo, není to jako... Měli jsme trošku strach, abychom nevychovali nějakou budoucí vražetkyni. Ano. Ale tak byste to pak vysílali zase v podcastu. Tak ale nastala situace, že za náma přišla na nějaký besedě, viď, nějaká maminka. Praze, no. A jako děkovala nám, že její dceři je právě 12 let. A že dobrovolně sdílí s tou maminkou jako polohu na telefonu a hlásí se a říká ta maminka a poprvé na diskotéku půjde v 25. Já jsem spokojená. Ona je spokojená, holka je tak vyděšená, že je s ní tak, je to že je s ní pokoj, jako ano. Jo. Dokonce by se to mohlo dávat dětem povinně. Večer si poslechneš dvě vraždy a hajdy dva. Tak. No, abys věděl, co se ti může stát nebo přihodit. No a tak ono vás to musí jako znalkyně toho zločinu něco zaujmout víc, něco míň. Co je takový hit poslední doby třeba z Česka? Ono v Česku musíte dávat pozor, tady máme že, lidi, kteří jsou v tom procesu, tam do toho nemůžete. Do toho se vůbec nepouštíme, ale celkově, já si myslím, že každý ten posluchač si něco najde, ale většinou, jakmile to je fakt masakr, jako kanibalismus, několik mrtvých na jednom místě, tak to fakt jede. To je jako čím větší masakr, pásek z bradavek a podobné věci. To lidi baví. Jo. Jako čím větší nechuťárna, tak tím větší sledovanost. No. Větší sledovanost. A to by časem mohlo z toho repráku vyhřeznout krev. Ale co zaujme vás, si myslím, jako znalkyně toho zločinu, který vlastně čtete pořád nebo studujete. No. Jestli je něco takového, co vás zaujalo v Česku, myslím, ale nemyslím z těch případů, které jsou v nějakém procesu a tak, protože neradno o tom mluvit, ale... No naposledy jsme řešili, když našli v Plzni, tuším to bylo, to tělo bez hlavy a bez penisu, to nám přišlo takový jako dost zvláštní, no. Jo, no to je zvláštní. No. Je. To jenom řeknete a je to zvláštní. A počkejte, vy jste říkala tělo bez hlavy a bez penisu. No, ta kombinace je taková jako... A to vypadá na ženu. Trošku si myslíme, no. A to není ještě vyšetřený? Ne. Není, jo? Ještě ne, ještě není venku. A už se ví, kdo to byl? Oni jsou skoupí na ty informace. A vy to nějak dramatizujete ještě, když to čtete? Jako dáváte k tomu nějakou hudbu? My to máme tak jako specifický tím, že my neodlehčujeme ten zločin jako takovej, ale máme hodně černý smysl pro humor a to si myslím, že ty lidi jako baví na tom podcastu, že to není čistě jako dokumentární vyprávění, ale dostáváme se i, hodně nám už i lidi píšou jako svoje příběhy a zážitky a... Myslím si, že to je asi na nás to nejvíc odlišující, no. Jo. Vlastně snažíme to vyprávět tak kamarádům u piva. Jo. Taková nadsázka. Jako, jo. Bychom se z toho všichni nesesypali, protože téma už je sama o sobě náročný. Sama o sobě hrozivý. No. To se vám může stát, že vám někdo popíše sám vraždu, abyste ji odvysílali. S tím, že policie o ní zatím neví. No to my vždycky říkáme, to nám nepište, to nechceme vědět. Protože my by se to museli říct dál. No ne tak, ale ono už jenom z tohohle vidět, co to je zločinů za ten jeden rok, že jo. Tak oni tam jsou dva zločiny v tom díle? Ano, v jednom díle máme dva příběhy, každá jeden, no. Každá jeden, no takže to máte 100 příběhů zhruba za rok, ne? Vy jste počtář, já to nikdy nepočítala. Takový rok má 52 týdnů, víte? Tak, jo. Tak zhruba. Jej, hodně. Bomba, ne?
Já vám můžu dělat poradce, jestli chcete. Dneska mám jako trošku slabší. Že bych se připojil k těm vašim partnerům a bych vám řekl, co je za měsíc. Bereme vás. Nestane se vám někdy, že když takhle o těch zločinech pořád to, že vás třeba by napadlo nějaký zločin nebo... My už právě víme, že ten dokonalý zločin províst nejde. Nejde, že neexistuje vlastně. Vždycky vás chytnou. No vždycky ne, ale skoro vždycky. No v dnešní době je velice pravděpodobný, že vás takhle mě by chytli ještě ten den. Jak to? Protože jsem hroznej manták na všechno, já bych se šla i prozradit sama. Protože, no jasně, já bych plakala doma a šla bych se přiznat, jak by mě... Jo, byste se vracela se skrvavenýma rukama domů. No, tak vám to tady říkám. Podívejte, co jsem provedla. Tam leží, no. Ale fakt v dnešní době je to podle mě hrozně těžký. Jsou kamery, mobily máme všichni lokalizovaný. DNA. Jako nedoporučovali byste. Nedoporučujete to. Jako znalkyně zločin nedoporučujete. No tak to je krásný a ty vaše představení, to vás musí těšit, že na to lidi tak rádi přijdou. Strašně to krásné. Jo? My teď za měsíc vyrážíme na další tour. Máme na 2 měsíce a strašně se těšíme. No to vás chápu, to je krásný. Je to zajímavý. Já totiž, když jsem zjistil, že s tím takhle jezdíte, ale na to lidi tak rádi chodí, že je vyprodáno, jsem si říkal, tak co já to blbnu furt tady. Zločin táhne, ale v nějaký formě, ono to není jen tak. No. Tam musí být něco, co je, čím je to pro lidi půvabný. No, když by nám to vydrželo. No. Oni nás spíš berou jako takový kamarádky, ty naše posluchačky a posluchači. Na to vám vydrží chvíli. Určitě nehledě k tomu, že když jste ty první, tak to nastaví ten vzor a pak ty druhý už to mají těžší. On to určitě zkouší někdo ještě taky. No, máme dost konkurence. Je spoustu. No, ty podcasty, já jsem koukal, tady se každý nahrává u mikráku. Se rozjelo. Na video i do toho. Ale je toho ohromná nabídka a ono se to zase zredukuje. Ono, ono to nic nestojí to zkusit, no tak proč to neskusit, že? To tak. No a vy máte nějaký koncept, že byste ještě dělali něco? No, u zločinu se držet chceme, ale jako vnímáme to, že bychom se měli někam posouvat. No nemusíte, takže no. Jako, no zase jako, bychom to chtěli jako posouvat tu laťku trošku a přijít s něčím novým, takže nějaký plány máme, ale nemůžeme je říct, protože co kdyby se koukala konkurence, že jo? No to já chápu, no to neříkejte. Ale máme plány. Ale máme. No. No, tak my vám budeme držet palce a doufejme, že se nestanete obětí zločinu, no. No, děkujeme. Napodobně. Lucie Bechínková, Barbora Krčmová.